Josef Mikiska a Radek Veselý. Zápas, poslední zápas roku 2017 právě odstartoval. Hned tvrdá ráda Petra Štindla, který otevírá rychle skóre tohoto zápasu. Gól po 10 sekundách a je to vůbec první gól Petra Štindla v kladenském dresu. Předkládal na druhou stranu Kautovi Kurjanov. Tu má a je to 2-0. Konečně Kladno využívá přesilovou hru a zvyšuje své vedení, konkrétně David Tuma. Pro a teď zase 3-2 na druhé straně. Kaut předkládá Tomášovi Redlichovi, který zvyšuje už na 3-0, 2 minuty a 8 sekund před koncem první části. Kunst. Chyba v rozehrávce, Benátek Strnát přikryl, zkouší před bránou najít volnou mezírku. Kotouč končí v bráně, ale autorem branky bude zřejmě Matěj Pekr. Ten byl, vypadá to, nejdůraznější a Kladno vede 4-0. Nebo nakonec Roman Přikryl, asi autorem gólu. Branu Benátek, teď Bittner s Mikiskou, Bittner. No a Ladislav Bittner dává gól, snižuje na 1-4. Klos. Jan Klos. Kurjanov, krásná akce, na jímž konci je David Tuma. Anton Kurjanov mohl pálit, ale viděl Davida Tumu, ten byl úplně volný před bránou a je to 5-1. Přikryl, zkusil to sám a nádherně překonává Aleše Stezku, i pro něj je to druhý gol v dnešním zápase a 6-1 pro Rytíře. Strnad pálí, využívá přesilovku a Kladno vede 7-1. Tak se dočkal i kladenský kapitán. No a tenhle kotouc hole Josefa Mikisky skončil za zády Lukáše Cikánka. Štindl. Štindl dává druhý gol v dnešním zápase. 8-2 a Petr Štindl má svůj večer. Kdo ví, jestli se mu tenhle předvánoční dárek vyplní. Teď ale dává další branku Matěj Pekr a Kladno je jeden gol od desítky. 9-2 pro Rytíře. 4 minuty a 20 sekund před koncem tohoto zápasu. Kehar Alecht zachyboval, Kuťák jede na Cikánka, bude se vylučovat. Gol to není, Lukáš Cikánek odchází ze souboje 1-1 jako vítěz. Pár centimetrů nepřesně. Tohle ale už gól je. Branku dává Petr Věncek. Snižuje na 3-9.